Pane Trpišovský, ještě jednou vám blahopřeju k mistrovskému titulu a k téměř dokonalému výkonu. Byl dokonalý? Tak děkujeme moc. Dokonalý si myslím, že nebyl, protože kdyby byl dokonalý, tak jsme dali víc gólů a je to jednoznačně a nedostali bychom gól a nepustili bychom Plzeň do dvou dalších šancí, takže vždycky se nějaké chyby najdou, ale na druhou stranu musím říct, že díky tomu terénu, který to hřiště je na český poměr neuvěřitelný, a druhá i soupeři, který se snažil hrát fotbal a ten zápas si myslím na koukání musel být skvělej, protože i Plzeň měla nějaké možnosti, tlačila se hodně hráčů dopředu, takhle by to mělo vypadat si myslím, takhle kdyby bylo víc takovýchhle utkání, tak bychom asi byli všichni víc šťastnější. Zaplať pán Bůh, že už oslavy skončily, protože vy už byste neměl ani co fanouškům odhodit. No tak já jsem spíš dával hráčům mundy, protože jim byla zima, je docela zima, ve středu hrajeme, takže spíš my z realizáku jsme dávali bundy spíš hráčům. Mimochodem, jaký bude program pro tým do středečního pohárového semifinále? Tak relativně jednoduchý, protože máme v 10 ráno testy, zítra 10:30 trénink. Takže samozřejmě kluky jakoby neuhlídáme, prostě musí dneska to určitě všichni, nechci říkat, že oslavíme, ale prostě posedíme spolu pohromadě, tak jako vždycky, jako před třema lety, jaký jsme vlastně po titulu hráli za 3 dny vlastně finále poháru, pro nás je to stejný, takže my teď chvíli posedíme a zítra ráno v 10 půjdeme na testy a budeme se připravovat na středu. Chce se vám teď hodnotit ty 3 mistrovské sezóny? Máte na to teď myšlenky, nebo je vám to vlastně úplně jedno? Spíš ne, spíš bych chtěl poděkovat všem lidem, protože nejenom za ten rok, ale za ty 3 roky, protože je zatím práce strašně moc lidí, kteří už tady třeba ani nejsou dneska v tom klubu. A speciálně já za sebe bych chtěl to věnovat ty 3 tituly Láďovi Mikulášovi, který ho znám celý život a který je velký bojovník a bojuje a dodává nám inspiraci všem. A takže dneska jsem myslel hodně na něj, jakoby, protože jsme spolu v kontaktu jakoby, dlouhodobě, a takže spíš tohle. A jinak hodnotit to, každý rok byl úplně jiný. Všechny, když jste mistr, tak je to vždycky těžký ten náročný rok, těžko se rozlišuje, ale znovu říkám, je zatím fakt práce strašně moc lidí, kteří nás provázejí celý ten rok a kteří nejsou vidět a v této době musím poděkovat i našim rodinám, kteří víme, co jsme, kolik dní a jsme strávili na hotelech a zavřený a v karanténách a spol, takže je to náročný rok a spíš bych chtěl teďka všem moc poděkovat za ty krásnou sezónu tuhle a za ty 3 celkový. Já vám děkuju za rozhovor, ještě jednou blahopřeju k titulu. Děkujeme moc, díky, naschledanou.